Zdravím, moje jméno je Josef Tětek, pracuji pro Trezor hardwarový peněženky, produkuji Stekuj.cz podcast, který podporují Brains, Trezor a Biomasíčko, píšu pro Bitcoin Magazine a zkrátka se hodně zabývám Bitcoinem. A dneska chci mluvit o tom, jaké problémy mají současné peníze a zdá a jak to Bitcoin řeší. Co to je Bitcoin? Bitcoin jsou globální nestátní peníze. A aby jsme pochopili jako ten význam toho, proč je dobrý mít Bitcoin, tak je dobrý si promluvit o tom, co to vlastně jsou peníze a k čemu je potřebujeme. Peníze potřebujeme ze dvou důvodů. První je, potřebujeme si spořit na nejistou budoucnost, tady té funkci říkáme uchovatel hodnoty. Druhý důvod je, potřebujeme si za peníze kupovat nějaký zboží a statky, to znamená, tady té funkci říkáme prostředek směny. A jak tady těch funkcích fungují nebo nefungují ty státní peníze? uchovatel hodnoty. Centrální banky, což jsou instituce, které spravují měny vlastně všude na světě, tak mají tzv. inflační cíle. Usilují o to, aby ceny meziročně rostly zhruba o 2 meziročně. A jediný důvod, jediný způsob, jediný způsob, jakým toho můžou centrální banky dosáhnout, je produkovat nové peníze, nafukovat, inflač, peněžní zásobu, provádět tzv. monetární inflaci, manipulací s úrokovými sazbama, kvantitativním uvolňováním a tak dále. Už z tady toho vyplývá, že asi nebudou státní peníze dobrý nástroj na dlouhodobý úspory, protože když máme dvouprocentní inflaci, tak zjistíme, že asi po 34 letech se nám spůlí naše kupní síla, ale my tady v České republice poslední měsíce nemáme dvouprocentní inflaci, máme dokonce 17% inflaci, která nám spůlí a dále eroduje tu naši kupní sílu ještě mnohem rychleji. V Americe je inflace asi 8-9 v současnosti. A tady ta vysoká cenová inflace, to, že nám takhle rostou rychle ceny, není nic, co by jsme jako neuměli vysvětlit, co by tady spadlo z nebe. Je to důsledek toho, že se skutečně vysokým tempem tisknou peníze, dalo by se říct až exponenciálně. Jak vidíte na grafech vybraných státních měn, tak ta, tak ta měnová inflace opravdu je vysoká. Růst peněžní zásoby v posledních letech je dost vysoký. Za poslední dva roky se natisklo zhruba 30 veškerých dolarů v oběhu. Bitcoin tady to řeší tím, že jeho měnová politika, to znamená tempo, jakým se uvolňují nové jednotky do oběhu, je neutrální. Předudaná a naprosto neměnitelná. Na konci bude bitcoinu 21 milionů ani o jeden víc. Zatímco u dolarů nebo korun nedokážeme říct, kolik jich vlastně na konci bude, protože jich limitně bude nekonečno, bude se jich vytvářet čím dál víc a víc, až ty měny skolabují nebo budou nahrazeny něčím jiným. Tady na území Česko-Slovenska jsme za posledních 130 let měli asi 7 různých měn, takže ta měna tady nevydrží déle než nějakých 20-30 let průměrně. A nyní k druhé funkci peněz prostředek směny. Ty současné státní peníze mají poměrně problém v tom být skutečně neutrálním platebním prostředkem, protože k tomu, aby jsme provedli bezhotovostní operaci, kterých je čím dál tím více, tak potřebujeme součinnost nějakých třetích stran, jako jsou banky nebo platební společnosti. Ale problém je, že tady ty finanční instituce jsou čím dál přísněji regulovány, takže se může někomu jednoduše stát, že jejich účet je zmražen, nebo že jejich transakce vůbec neproběhne, že se ta finanční instituce začne ptát po původu prostředků, po tom, co vlastně ten člověk potřebuje provést, proč to provádí a tak dále. A mezinárodní Finanční operace jsou ještě mnohem komplikovanější, delší, dražší, trvají strašně dlouho a tak dále. A pokud jste v neprivilegovaných zemích, jako je Jižní Amerika nebo Afrika, tak je možné, že vlastně vůbec nemáte přístup k žádným digitálním transakcím a musíte používat pouze hotovost. Bitcoin. Tady to řeší tím, že, že funguje na principu takzvaných peer-to-peer pladeb, to znamená člověk platí přímo člověku z mobilního telefonu do mobilního telefonu, nebo třeba z hardwarové peněženky do hardwarové peněženky. E, nepotřebuje součinnost nějakých finančních operací, finančních institucí, e, potřebuje prostě, aby lidé měli nějaké vlastní peněženky a e, ty peněženky už zařídí vlastně všechno. E, kvalitní softwarové peněženky jsou například Moon, Green nebo Phoenix a Dobrá hardwareová peněženka pro větší obnosy je potom Trezor, který vypadá takto. Je to český produkt, jedna z prvních hardwareových peněženek na světě. Bitcoin je tedy nadějný pokus o globální nestátní peníze. Ale jak vlastně funguje? Když provádíte nějakou bitcoinovou transakci, například ze svého mobilního telefonu, tak vysíláte nějakou zprávu bitcoinové síti. V bitcoinové síti jsou tzv. Takzvané, takzvané uzly, provozovatelé uzlů, což je software běžící na téměř libovolném počítači, není to, kdo ví, jak hardware je náročný. A některé z těch uzlů jsou potom těžaři. Ty uzly validují, jestli vaše transakce splňuje pravidla toho protokolu, toho bitcoinového protokolu, jestli například utrácíte prostředky, které máte právo utratit. A těžaři potom jsou taková speciální sada uzlů, kteří mají tu možnost vzít transakce, vytvořit takový bitcoinový blok, blok transakcí a tady ten blok zařadit do blockchainu, což je decentralizovaná sdílená databáze veškerých transakcí. A Jenom těžař, který poskytne dostatečný výpočetní výkon, takzvaný proof of work, vyhraje právo zařadit tady ten blok transakcí do té databáze, do toho blockchainu. A těžař za tady to dostane odměnu, která má dvě složky. První složkou té odměny jsou nově vytvářené bitcoiny, které jim přiděluje protokol, a druhou složkou jsou transakční poplatky. My jsme si říkali, že bitcoinů bude jenom 21 milionů. To asi už evokuje tu myšlenku, OK, co se teda stane, když už bude 21 milionů bitcoinů, tak těžaři nebudou dostávat i nové bitcoiny. Je to tak? Ano, je to tak. Protože my v bitcoinu máme takzvaný halving, kdy zhruba každé čtyři roky se spůlí odměna těžařů z titulu těch nově vytvářených bitcoinů. To... Jednoduše řečeno znamená, že na začátku dostávali bitcoinoví těžaři 50 bitcoinů za blok. Mimochodem, jeden blok je v bitcoinu tvořen v průměru každých 10 minut. Poté další 4 roky dostávali těžaři 25 bitcoinů za blok, poté 12,5 bitcoinů. A teďka jsme ve fázi, kdy těžaři dostávají 6,25 nových bitcoinů za každý potvrzený blok, za každý nově vytvořený blok. Až bude vytěženo skutečně těch 21 milionů bitcoinů, tak bude bitcoin záviset jenom na transakčních poplatcích. My, bitcoineři, si ovšem myslíme, že ty transakční poplatky budou dostatečně vysoké, protože bitcoin v té době bude používán velkým množstvím lidí, možná se stane dokonce globálními penězi. Bitcoin má mnoho zajímavých technických aspektů, nedá se to všechno vysvětlit během pár minut. Pokud vás technologie Bitcoinu a třeba těžby zajímá, pak doporučuji knížku Vynález Bitcoin, která vyšla v češtině pod nakladatelstvím Brains Publishing. Pod odkazem ji naleznete k přečtení zdarma. S Bitcoinem se pojí i velké množství mýtů. Teďka si projdeme jenom ty tři nejčastější a nejpopulárnější. Mýtus číslo jedna, Bitcoin je ne neekologický. Je skutečně pravda, že těžbě Bitcoinu je zapotřebí velké množství energie. Bitcoin nelze vytvářet jen tak z ničeho, stojí na úplně jiných principech než ty současné měny, kde je právě velice jednoduché stisknutím tlačítka vytvořit miliardy, biliony dolarů. U Bitcoinu máme napojení na ten reálný svět právě přes těžbu, přestože těžaři, aby vyhráli to právo zařadit bitcoinový blok do blockchainu, tak musí Dodat ten proof of work, důkaz o vynaležené práci, což znamená, že provozují nějaké energeticky náročné výpočetní zařízení. Ale to neznamená, že by Bitcoin byl neekologický. Naopak, těžaři hledají ty nejlevnější zdroje energie a často je tím levným zdrojem energie. Takzvaná obnovitelná energie, která by jinak byla nevyužitá, anebo takzvaná uvízná energie, jako jsou například zemní plyn u ropních vrtů, takové ty gas flares. Možná jste viděli ropné vrty, že tam vždycky něco tak hoří. To je právě spalovaný zemní plyn, který by jinak byl nevyužitý. Těžeři přišli na to, že můžou postavit těžební koyterne, kontejner přímo na místě toho vrtu a tady ten zemní plyn přetvářet na energii, což je ekologičtější, než kdyby byl spalován hydroelektrárny, solární energie, gas flaring, tady ty zdroje energie jsou čím dál tím víc používané pro těžbu bitcoinu. Takže bitcoin naopak činí ekologické obnovitelné zdroje ekonomickými. Mýtus číslo 2. bitcoin používají převážně zločinci. Tady na to máme jednoduchá tvrdá data, společnost Chainalysis každý rok vydává takzvaný Crypto Crime Report a podle Crypto Crime Report z roku 2021 jenom 0,15% veškerých veškerého objemu transakcí je s nějakým nekalým záměrem a ten nekalý záměr typicky bývají podvody, nějaká ponzi schémata a tak dále. Nebývají to obchody se zbraněmi a tak. Naopak Bitcoin je velice transparentní, ten jeho Bitcoinový blockchain, tam vlastně každý může nahlížet a koukat se na to, co tam probíhá za transakce, může zkoušet párovat reálné identity, s těmi pseudonymy, s těmi adresami, takže zločinci Bitcoin až zas tak moc nepoužívají. Skutečnost je taková, že ke zločinu je nejvíc používaný americký dolar, a to buď v hotovostní podobě, anebo v bezhotovostní podobě s pomocí zpřátelných bank, kde prostě to praní špinavých peněz probíhá. Jedny z největších skandálů tady toho typu byly z HSBC a z Danske Bank. Doporučuji se na tady ty dva případy podívat. Mýtus číslo 3: Bitcoinu je málo. Zdá se, že 21 milionů mincí je poměrně málo, a skutečnost je taková, že okolo 4 milionů bitcoinů se nepohlo asi už 10 let, takže jsou dost možná ztraceny. Takže je tohle málo na to, aby Bitcoin obsáhl, řekněme, celosvětovou ekonomiku, nebo alespo, alespoň nějakou výraznou část? Já si myslím, že nikoli, protože. Sice máme 21 milionů celých bitcoinů, ale jeden bitcoin je dělitelný na 100 milionů menších jednotek, kterým říkáme satoshi. A když si pro 21 milionů a 100 milionů, tak dostaneme číslo asi 2,1 kvadrilionů, což je opravdu obrovské množství jednotek. A tady tím můžeme obsáhnout už ten celosvětový obchod, celosvětovou ekonomiku. Dobře, ale co ostatní kryptoměny? Bitcoin vznikl v roce 2009 a od té doby vzniklo přes 20 000 ostatních kryptoměn. Proč bychom se měli zabývat pouze Bitcoinem? Myslím si, že jsou k tomu dobré důvody a Bitcoin je skutečně jedinečný. Důvod číslo jedna, Bitcoin nemá žádného vůdce. Satoshi Nakamoto, tvůrce Bitcoinu, se odnučil koncem roku 2010 a od té doby spravují Bitcoin Skupinka vývojářů, kteří si říkají Bitcoin Core, každý se k ním může přidatat už pod svým reálným jménem a nebo pod pseudonymem. Důvod číslo dva. Nejdelší historie. Bitcoin je tady 13 let, během té doby zažil spoustu útoků zevnitř i zvenčí. V roce 2017 se například takzvaný forknul, rozdvojil ve dvě různé verze Bitcoinu a vyhrál ten Bitcoin, který byl konzervativnější Bitcoin, který má, tady máme do dneška. Důvod číslo tři. Je to skutečně decentralizovaná síť. Jedním z, jedním z důkazů o tom, jak je Bitcoin decentralizovaný, je to, že v roce 2021 Čína zakázala těžbu Bitcoinu a do té doby těžila většina těžařů Bitcoin právě v Číně. A ta těžba se přesunula postupně do ostatních zemí na světě. Část těžařů pořád Bitcoin těží v Číně, pod vpn jsou trošku skrývají se, ale je to hezký důkaz ohledně toho, že když Jedna velká země zakáže Bitcoin, tak Bitcoin to pořád dokáže přežít. Další důvod, Bitcoin má velice konzervativní přístup k zavádění novinek. Když se zaváděly velké novinky, jako je Taproot nebo Segwit, tak za prvé jsou takzvaně zpětně kompatibilní, to znamená, že i starý klient je pořád kompatibilní s tou sítí a za druhé zavádění těch novinek předchází několika letá diskuze o tom, jaké jsou přínosy, jaké jsou rizika těch, těch novinek, zatímco v některých altcoinech to tam frcají jeden Jeden improvement za druhým, a pak se diví, že se ta síť třeba zastaví nebo se úplně rozforkuje. A poslední důvod: trh potvrzuje to, že Bitcoin je skutečně král, že je číslo jedna. Všechny altcoiny vůči Bitcoinu dlouhodobě klesají. Když koukáte na grafy altcoinů, vždycky koukejte ve vyjádření v Bitcoinu a uvidíte, že během let všechny altcoiny vůči Bitcoinu klesají. Budoucnost bitcoinu a adopce. Jak na tom vlastně bitcoin po světě je? Bitcoin se stal zákonným platidlem už ve dvou zemích na světě. Je to El Salvador a Centrální Africká republika. Může se zdát, že to jsou trošku zvláštní, obskurní země, ale ty země mají právě největší motivaci. Adoptovat bitcoin, protože Salvador, tam se platilo doteďka jenom americkým dolarem, v Centrální Africky, Africké republice se platilo takzvaným koloniálním frankem ovládaným z Francie. Ani jedna z těch zemí totiž neměla vlastní suverénní měnu a bitcoin jako neutrální peněžní systém tam zkrátka dává smysl. Stejně tak bitcoin je čím dál tím víc adoptován lidmi ze zemí jako Nigérie, Venezuela nebo Argentina, kde ty jejich současní státní peníze nesplní ty dvě hlavní funkce peněz, prostředek směny a uchovatel hodnoty. Na Bitcoin se také dívají velký investoři, jako je CEO MicroStrategy Michael Saylor, nebo jako je technologický vizionář Jack Dorsey, zakladatel Twitteru. V České republice je adopce Bitcoinu na hodně vysoké úrovni. Máme tady světové významné firmy, jako je Trezor, nebo Brains, nebo General Bytes. Konají se tady velké konference, jako je Chaincamp, nebo chystaný BTC Prague. Takže jsme tady hodně dopředu. Ale myslím si, že to gro adopce Bitcoinu bude spíš na tom globálním jihu v Jižní Americe a v Africe. A doporučuji koukat na tady ty země, a pokud bych měl doporučit jednu knihu na této téma, tak je to Check Financial Privilege od Alexe Gladstina. Pokud vás Bitcoin dále zajímá, odebírejte můj podcast, takový CZ podcast, můžete si přečíst moji knihu Bitcoin od Luka peněz od státu, můžete mě sledovat na Twitteru, kde jsem jako Seth Joseph, na Instagramu můžete sledovat můj účet stekuj.cz. A pokud máte jakýkoliv dotaz, tak mi napište na jozefzavináčstekuj.cz. Děkuji za sledování.